Při pořádání tradičních hodů nezáleží ani tak na velikosti obce, ale spíš na tradici a chuti hlavně mladých tyto tradice udržovat při životě. Jedny opravdu tradiční hody se konaly v jihomoravské vesničce nedaleko Brna, ve Vysokých Popovicích. Samotným hodům pokaždé předchází důkladná příprava a k té je zapotřebí dobrý organizátor a pak také lidé, kteří jsou ochotní věnovat tomu svůj volný čas. Tak je to chystání, dá se říct, skoro přes celý rok. Musíme zařídit kapely, jak přes den, tak na večer. Musíme si zařídit kroje. Zařídící máj, aby jsme měli májky pokáce, to znamená, chystáme to vlastně, dá se říct, teď ten poslední celý týden před hodama. Lidová muzika a hody, to k sobě patří neodmyslitelně a obojí k tomu, aby bylo zachováno, potřebuje nadšence napříč generacemi. Proto jsme tady my a muzikanti všichni, kteří tomu přispívají všemu, aby se to přeneslo na tu mladou generaci. A já tomu věřím, že to takhle bude, protože podívejte se na ty malé děcka, rodiče, všechno okolo, tak to tomu všechno nahrává, že 200 let. Není problém s dohodama tady v Popovicích a v okolí. Po průvodu dědinou, kdy zjistíte, že těmito hody žije opravdu celá ves, poté, co se občerstvíte ať už různými pochutinami či nápoji vesměs vlastní výroby, se samozřejmě končí pod Májou. Tak by měla probíhat moravská beseda, kde bude tancovat vlastně jenom 4 páry, protože jsme nesloužili víc párů, bohužel. A tím vlastně pod Májou dnešní průvod bude končit. Ovšem moravskou besedou ty pravé hody nekončí, naopak spíš začínají a pokračovat budou do druhého rána a pro ty vytrvalé i další den. A díky mladým lidem v Popovicích snad tato tradice zůstane zachována i do dlouhé řady let budoucích. Z Vysokých Popovic pro Info TV Brno a Jižní Morava Pavel Štěpánek.